večer. Já vás vítám na závěrečném dílu cyklu Stočené vlajky, který patří pod projekt 4 okna, odbytový projekt, který pořádá Galerie Sam 83. Letos je to v její kurátorské koncepci a jako posledního hosta pozvala Kristýnu Láníkovou, umělkyni a básničku, která teď byla v Galerii Sam 83 na rezidenčním pobytu. A ona vám představí svou práci a výjimečné možná to, že jsou tady i některé originály, které si budete moci prohlédnout, že to nebude jenom projekt. Dobrý den, já vás tady vítám. Děkuju, že jste přišli. Úvodem bych asi ráda řekla, že veškeré věci, které zkouším nějak podnikat, se pohybují v krouživém pohybu kolem textu, nebo ta východiska bývala většinou z tohoto místa. A nějaké nutkavé potřeby tvořit většinou odkládám. A pak se spíše nechávám překvapit, co uvidím zpovzdálí. A je to pro mě určitý druh vyčkávání. A co se týče tvůrčího procesu, tak je to, jak už jsem zmínila, pro mě krouživý pohyb okolo jednoho místa, v kterém je začleněná práce s textem a s obrazem. A ráda bych podotkla, že ne ve smyslu ilustrativnosti, že ta vodítka jsou navenek téměř nezřetelná a vím o nich samotná vlastně. A posledně výsledná forma obrazu v sobě zahrnuje často text. Ve své práci používám často fotografii a reprodukční techniky jako prchavé kresebné záznamy nebo ve smyslu prchavých kresebných záznamů. Což je spojeno vlastně s hledáním a počínáním té výtvarné představy. A v takovýchto záznamech je už pro mě ale přítomná nějaká skrytá zkušenost a někdy i rozmysl nebo nějaký podvědomý záměr toho záznamu prchavého okamžiku. Je to vlastně jakési zachycení pohybu. Vlastně mám pocit, že v mé práci se stírá rozlišení mezi textem, kresbou nebo fotkou, co by přípravným materiálem a textem, kresbou nebo fotkou, co by definitivním dílem. Ráda bych vám teď ukázala sérii fotografií. Jejichž pokračování můžete vidět tady na stěnách a opřené tady na baru. Prvotním impulzem k sérii těchto fotografií byl nález sbírky kartiček, jež se dříve vkládali ženám do květin. Kartičky mají formát malých vizitek a vedle tradičních vzkazů obsahují i poměrně překvapivé a někdy až bizarní texty. Například tak skončíš nebo polipte si. A navzdory původnímu účelu některé z nich směřují podle mého kamsi za rozkvetlý dar. A občasná nemístnost těch sdělení mě vedla k tomu tyto texty apropriovat. Nejprve jsem vlastně karty vyfotila, vytiskla na novinový papír, který jsem nalepila na plátna a tisky jsem označila razítkem, na kterém bylo napsáno nic osobního. Záměr byl podtrhnout vyprázdněnost těch sdělení, ale tento krok se mi nakonec ukázal jako zbytečný, neboť se ukázalo, že
původní text vlastně tu svou vlastní vyprázdněnost demonstruje dostatečně a není třeba jakéhokoliv dalšího komentáře. Ze souboru těchto kartiček jsem vlastně vybrala 10 textů, které vám tady ukazuji. Ta práce pokračovala tak, že jsem je převedla do vizuální podoby kondolencí pomocí šablon, které jsem vystříkala na plátna. Ty plátna mají velikost A4, takovou nejběžnější velikost kancelářského papíru. Tím chci říct, že ten formát je pro mě dost důležitý. A vlastně byly nainstalované v řadě, takže se ty texty daly číst jako jedna přerývaná věta. Vlastně způsob, jakým ve své tvorbě zacházím s textem, je založený na nějakém posouvání významu a více či méně nápadná ironie je pro mě vlastně prostorem a zároveň možná i mantinelem k výtvarné práci s texty. Já jsem vlastně udělala to, že jsem uchopila prefabrikovaná sdělení a také prefabrikované formy vztahování se k ženám a reinterpretovala je a ta má interpretace vlastně spočívala v přenesení do jiného kontextu. Na kartičkách vidíme často slovo láska. To slovo není k tomu, aby se vyslovilo, ani se daná kartička nedává ženě přímo do ruky. Je to láska zprostředkovaná skrze vložení karty do kytice. Zprostředkovaná vlastně skrze ty květiny, do kterých se slovo umístí. A to podle mě ukazuje na způsob vztahování se k ženám, jimž je ta zprostředkovaná láska. Vlastně po souboru pláten s těmito krátkými sděleními jsem vytvořila řadu pláten s texty skutečných kondolencí, která tematicky navazuje na tu řadu, kterou jsem vám teď ukazovala. Já vám můžu poslat vlastně fotky. Zároveň je můžu promítnout. Podle těchto pláten budou brzy vyrobeny skutečné kondolenční pohlednice, jež budou k dostání v pražském hospicu Cesta domů. A jedním z výsledků vlastně té práce je i jakýsi pokus o obnovení zastaralého a v současné společnosti již nepříliš využívaného komunikačního kanálu. Na druhé straně v galerijním prostoru se ty obrazy kondolence neupínají ke konkrétní události, nýbrž podle mého poukazují ke smrti jakožto absenci místa. Následně bych vám ráda řekla příběh vlastně půlroční práce na této fotografii, kterou si můžete prohlídnout tady na té stěně. V této práci jsem se vlastně oddala osobní fascinaci křovím, která se odehrávala ve městě, což je dost podstatné.
Prakticky to probíhalo tak, že jsem každé ráno vstávala a chodila s velkou taškou lámat větve na Smíchovskou stranu Vltavy nebo k Botiči pod Vyšehradské hradby. A výsledkem nebo mezi výsledkem, abych byla přesná, byl objekt z ulámaných větví, přilepený kolmo na plátno, který můžete vlastně vidět na té fotografii, potažený průhlednou tkaninou. A vlastně tahle časově náročná a trpělivost vyžadující činnost a výroba pro mě byla v první řadě terapií a až druhotně výtvarnou činností. A vycházela jsem z jedné ze svých starších prací, vlastně nové dílo vyrostlo ze stejně neurčité obsese jako původní objekt. Ta první práce je však několikanásobně větší. Tím se na jedné straně zvýšila vizuální působivost, ale na druhé straně se vlastně ta vynaložená titěrná a monotónní práce jeví ještě nesmyslněji. A z většího odstupu ten objekt působí téměř dvojrozměrně. O jeho trojrozměrnosti se vlastně divák přesvědčí až teprve, když přistoupí blíže. Výsledkem této práce však je tato fotografie. Pomalu bych ráda uvedla film Pomlčka v těle, který bych vám ráda promítla. Ten úvod bych udělala obrazový. Tady na té fotografii můžete vidět jakousi zásuvnou koláž, kterou jsem vytvořila tak, že jsem si rozložila po podlaze fotografie, které jsem různě přemisťovala, zasouvala mezi sebe, pod sebe a překrývala. A v průběhu práce vlastně jsem ty vznikající roztříštěné celky fotila. A hlavním principem té činnosti bylo vlastně zakrývání. Je to takový diptych, patří k tomu ještě tato kazetová koláž. Ty koláže mají formát složené dohromady 90 na 120 cm. Jsou složeny každá z 9 pláten 30 na 40. A vlastně důležité je, že ta jednotlivá plátna si dají navzájem přeskupovat. Je to taková skládačka. U té koláže, kterou jsem vám ukazovala minule, jsem vlastně umístila nebo vkreslovala motiv Rorschachovy čtvrté karty, která mi byla z těch 10 karet Rorschachova testu nejbližší. A ta blízkost se vlastně aspoň podle toho, co si pamatuju, pojila se skutečností, že mi bylo fyzicky příjemné tu kartu kreslit. Vlastně inspirací k téhle práci mi byla práce německé umělkyně Hanne Darboven. Ta v jednom ze svých rozhovorů z roku 68 říká, že tvořím tak, že se snažím něco narušovat.
Destrukce se mění v konstrukci. Čin přerušuje uvažování v tom smyslu, že přijímá jednu z mnoha dostupných možností a chrání před chaosem. Systém je nutný. Jak bych jinak v sobě mohla najít dostatek zájmu, abych mohla v něčem pokračovat? Moje systémy jsou číselné koncepty. Ve své práci se snažím pohybovat mezi známými a neznámými limity. Zpravidla nemohu mluvit o limitech, které znám. Mohu pouze říct, že někdy se jim cítím blíž. Potom, co jsem dokončila vlastně tyhle koláže, tak mi prostor, který by jinak mohlo vyplnit kreslení, vyplnilo psaní a jedním z výstupů je tady ten kalendář bavlněné hygieny, který vám můžu ukázat. Jednalo se při vzniku toho kalendáře o kontinuální proces a hlavně při tom psaní, který vyžadoval čas, uchopoval čas jako jeden ze svých námětů a vzal na sebe vlastně formu kalendáře. Ten kalendář zachycuje tuto tříměsíční práci a je proto sestaven vlastně ze tří měsíců jí věnovaných. Března, dubna a května 2014, kdy jednotlivé dny jsou v kalendáři označeny nebo zastoupeny větou dodržuji svoji bavlněnou hygienu a očíslovány podle dnů v měsíci na místo přesné datace. A ta opakující se věta na každé straně kalendáře vlastně pro mě připomíná míjení času. Možná bych se ještě vrátila k té Hanne Darboven. Ta říká, že pokud slova vycházejí z úvah o výtvarném umění, tak jsou výtvarným uměním a nikoliv literaturou. Jinak ten samotný film Pomlčka v těle je koncentrovaným úsilím, abych tak řekla, 4 lidí. Film natočila a sestříhala Viola Ješková. Hudbu složil Jan Klam a o tanec se postarala herečka Johana Matoušková. Ten film vlastně souvisí s touto knihou, která vyšla v nakladatelství FRA. Kamera v něm často zabírá tělo tak, že není zcela patrné, jaká konkrétní část těla je zrovna v záběru. Mě k tomu napadla jedna úvaha německého filozofa Hermana Schmidtse, který mluví o tělesných ostrůvcích. Já vám přečtu jeden jeho citát. Nebo mojí parafrázi jeho citátu. Krom těla pociťovaného v celku obsahuje tělo přístupné cítění tělesné ostrůvky pro lokálně rozdělitelná tělesná pohnutí, jako je hlad, žízeň nebo slast. Tělo pociťujeme jako jednotu díky tomu, že pociťování tělesných ostrůvků je přesahováno pociťováním celostním, jako je únava, svěžest. Tělesné ostrůvky spočívají v nerozložitelném absolutním místě těla v celku. Možná bych se ještě na chvíli zastavila u názvu té knihy. Jmenuje se Pomlčka v těle a pomlčka je pro mě takovou malou oblastí, která je ohraničená kůží nebo chybou, dalo by se to tak říct. Pomlčka je jizva a báseň je pro mě spojená s pomlčkou právě ve smyslu území a ve smyslu jizvy.
je to území a zároveň čas, který v něm strávím. A je v něm spoustu místa pro škrtání. Ono mi se zdálo, že ve smyslu záznamu má třeba fotka stejný efekt jako báseň, ale pro mě je báseň spíše spojená s tou pomlčkou. Tak to by bylo asi všechno k názvu knížky. Teď bych vám pustila film, který trvá 10 minut. Má pomlčky v těle. V mezerách, které se za nimi otvírají, se kýve moje nevypraná krev. Na jejich okrajích pobývám ve studu. Prsty tlačím na víčka. Pozoruju zorovanou tmu. Než jejich okraje zmodrají a splsnatí, jsem už dávno zasypaná hlínou, jako hrudka vyplněná masem. Své pohyby umím plně slumit. Podkožní místa se rozepnou v komory. Odsud, který neměřím kroky, si ve mně vyšlapal důlak. Květinové motivy se rozpouští v obavě ze zášti k druhým. Krajina se znatelně odlupovala. S tím vždy něco chybí. Ještě bych vám ráda představila hudební projekt nebo kapelu, kterou mám společně s Janem Klamem, která se jmenuje Moon Cup Accident. Tu svoji činnost si vždycky nějak jinak pojmenujeme. Buď jako univerzální nehodu převedenou do zvuku, nebo jako menstruační blues. Zatím jsme vydali 3 kazety. Tahle je první. Tahle je druhá. Tahle je třetí. Ty kazety vlastně vycházejí ve vydavatelství Klanun Krach, od kterého jsem vzala pár kazet, na které se můžete podívat. A u stejného vydavatelství vlastně vyšel můj knižní debut, který se jmenuje Opatření na noc. Je to taková útlá sbírka. V podstatě pomlčka v těle na ní navazuje. Pomlčka v těle obsahuje velkou část textu, nebo pomlčka v těle pohltila velkou část textu z Opatření na noc. Nicméně jsou tam texty, které se v té druhé knížce nevyskytují. Oh,